Voda je dar, ne zboží, který lidé používají, aniž by z něj přírodě něco vraceli. Voda je život. Bereme vodu jako samozřejmost a ona samozřejmostí není. Lidé nevěnují vodě pozornost a díky tomu hadi na radnicích uzavírají smlouvy se zahraničními firmami, kterými privatizují zisky z vody a zestátňují náklady na obnovu trubek. Z vodárenství díky tomu otékají každoročně miliardy, přitom v něm schází peníze a voda lidem neustále zdražuje. Toto není podnikání. Koncerny ovládly v České republice 70% tržeb. Stát jim garantuje zisk, který platíme my v ceně vody, a investice musí financovat města nebo jejich městské vodárny. Ve Francii a v Německu začali vracet vodu do rukou městských vodáren. Aby toto nastalo, vznikl nadační fond Pravda o vodě. Obraně vody a lidí se věnují 18 let a proto vím, že má smysl se bránit. Kde mě poslechli, tam lidé platí za vodu méně. Ve 4 regionech pro každou rodinu platí, že ušetřila 10 až 20 tisíc korun. A toto číslo každý rok roste. V součtu jde o 2 miliardy korun, které by lidé jinak zaplatili a skončili by v zahraničí a nic by za to nedostali. Těší mě, že osvěta, kterou dělá nadační fond Pravda o vodě, má smysl. Těší mě, že stále více lidí věnuje pozornost vodě. Těší mě, že nám zapravdu dávají soudci ústavního soudu i nejvyššího soudu. A úplně nejvíc mě těší, že lidé pochopili, že se můžeme bránit. A přidávají se k tomu, co děláme, a podporují nás. Ví, že všichni vodu potřebujeme. Kdo informace o vodě sdílí nebo dává na obranu vody symbolických 50-100 korun, pomáhá velmi. Voda je dar, ne zboží. Tak si ji chraňme.